Přesně, takhle jsem si to představoval, víš? Lehnout si, pohra, klídek, langoš. Škoda, že jsme nemohli zobrať Lenona zo sebou. Aneška, jediná nepatrí na kúpalisko. Přesně tak, jediná patří do polievky. Laco. Dobře, tak kromě Lenona. No. Tak kdo jde do vody? Já bych si dal langoš. Nejdřív se osvěžíme a pak půjdeme. Všechno bude, Miško. Jo, štípen. Co je? To mám ravence? Ukáž. Ale dej pokoj. No počkej, ale to jsou možná ti Aziští. Ti prý mají léčivý štípance. To je výborný, já budu mít zdravou prděl ještě. To, herkot!